lidí. Heimlich tady ještě napsáno. Teď mám kus plící. Upal to ty piči! A což prosím vás není prezidentský zapálíš svíci, brácho, a celý to tu vyletí do vzduchu. Šumperkem jdu s dírou v botě, zpívám píseň, vole, o životě. Šumperkem jdu s dírou... Po barvém pultíku slina vám strklo, o pane umělec, buďte tak hodný, zapněte si poklopec a spočítejte drobný. O pane umělec, šetřete na věnec, tyhle ty večery s váma dost bolí. Sobecky chcete žít, nemáte svrdlou pěst, zaplaťte za život, já široce smekám. Lehonké dřímnutí v oblacích probnutí, dejte si poslední a běžte už někam. Takže... Tady mám tu outing. Další věc se jmenuje světlonož, jak to tady nezdržuje. Tak. Světlonož. Světlo nosil, aby nikdo nespadl nebo nezakop. Tak žil, hrál v paprsku a stínů rok co rok. Náhle, každého dne, napadla ho myšlenka, že bez tmy není světlo a bez světla zase tma. A jedno bylo, jaký mocnář na piedestálu stál. A jedno bylo, jaké datum si manažer do diáře psal. Soupravdu křičel a za ní se i rval. Světlem pravdu do tmy vytesal.
sekol. Ještě jednu! Dobrý. Já vás zdravím, přátelé, pro své první číslo bych potřeboval nějakýho dobrovolníka. Třeba ty, vypadáš sympaticky, nevíš o něco. Co čeho tebe? Tak pojď ke mně, díky. Jo, zapomněl jsem říct, mě nemusíte tleskat, tleskejte těm obětem, co si sem beru, dobrovolníkem, co si sem beru. Díky. Tvé jméno? Milan, super, ahoj, já tu právě Milane, jako, dobrý, podívej se tam do videáku, budeš to mít na povázku na Facebook, ahoj, fotíme to spolu. Pojď, sakra, dělej, zdržuješ, pojď, vyfotě nás. Máš to, dobrý, natáčíš, super, ale jdeme. Já se tě zeptám. Máš rád western? No. Pojď, představ si, že tamhle je nějakej zasranej bandita. Počtav si ty kolty, kurva. Připrav se. Já si sebe koty, pojď nahoru s těma koltama. Kolty. Normální kolty. Dobrý, pojď pomalu. Kurva, oni vystřelili. Chytíme tu kulku 2 prstama. Pojď se pomoct přibližovat. Dobrý, kulka drží. Ty taky vydrž. Děkuju, sakra, já jsem vidět, jsem bílej. Tak nic, hele, měla jsi sen, že budeš někdy levitovat? No jo, no. Měla, já ti ten sen teďka splním. Se směš. Se tak jako k tobě přitulím. Dobrý. Já se tě zeptám, máš tady nějakého muže, který by mohl nějak jako žárlit nebo tě nárokovat? Nemáš, ty jsi nezadaná? Dobrý pro mě. Se jenom počím? Vadí se začnu dusit. Můžeš se dusit, mě to nevadí. Tady si stoupni. Jako nahoru si stoupni. Počkej, já tak to nešpiníš. A už to udělala tak nic. Ještě si stoupni zpátky. Už to ušpinila, tak znova to uděláme. Teďka můžeš, zase si stoupni. Rozpička. Dobrý. Teďka jenom roztáhni ruce. Já tě teďka kousnu do prdele. Ty kolem, nevyletíš do vzduchu. Ano. A když budeš mít náladu, řekni, děkuji, já letím. Nech Titaniku, ne, vole, to neslyšíš. Pojď ručičky. Neboj se, bude tě to jinak bolet. Kolik vážíš? 81. 81, já se tím, že jdeme ke dnu. Kolik vážíš? 120, vole. Já si to ulehčím, přidám si takhle, to mě trošku křídla. Já vyfouknu, vole. No ne. To fakt je. Jde jenom o prdel. Já domojím. Dělej to, co já. Pojď. Nejde co? No. Až teď jo. Tak mě to nezajímalo.
Víte, čím to bude? Že je ohybací, ne? Hej! Okej. Jsem táhl já, jo? Chtěli vědět. Co? Že jsem to jsem s tím já. Hele, Výborná depilace! Roženský, rozchlapy, a když už jsme u toho! Budeš brát! No to pokračuj, no to dobrá práce, no. I ty, co neučinkovali, pojďte klincuje! Jedno kouzlo ještě takový hromadný! Hejte jak ruce! A pomalu pojďte nahoru! Zase ruce! A pomalu nahoru! A pomalu trikluje! Pojďte, trikluje! Trikluje! ale tohle jsem se bál. Počkej, a nohu na ramena, jo?
Ale nevím, broucha, toho. Ne, to ne, tohle. To nedáš. To nedáš. Hlavně bacha na to. Vole, já. To nedáš. Ty máš spadla. Ještě na prstejte, jo. Ještě na prstejte. Ty čo, takovýhle pauk mi nemůže dopadat.